V českém znění Pavel Rýmský, Antonín Navrátil, Jana Mařasová, Hana Krtičková, Pavel Vondra, Bohuslav Kalva, Zbyšek Pantůček, Jiří Valšuba, Inka Šecová a další. Překlad Gizela Kuprichtová, zvuk Petr Kočík, produkce Jaromír Šindelář. Dialogy a režie českého znění Zuzana Zemanová. Českou verzi pořadu pro CET21 společnost s ručením omezeným v roce 2005 vyrobila Česká produkční 2000 AS.